Θεάθου. Μπίλεμ. Μπρε. Θέλε. Μιλάσκο. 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 Τάθα τι ρομπού. Τάθα. Χαλό. Já nemám klíče, brži. Milásko. Co se děje? Je, pan Pivoňka. No z vás teda bude mít vaše paní radost. To jo, ty kuchánku máme na návštěvě. Ale vy jste nějak zabloudil, ne? Tady přece nebydlíte. Jak se tady bydlím? Ne, opravdu tady nebydlíte. Hele, to musíte ještě o dvě patra nahoru, pane Pivoňka. Tak mě půjď do něčeho, já zjistím, jestli tady bydlím. Já to poznám. Já to poznám. Fakt tady nebydlím. Ježišmarja, o tři patra, o dvě nebo o tři? O dvě patra nahoru, pane Pivoňka. To je trapný nahoru, to je trapný. A nechcete jít radši o dvě patra dolů, já to mám hospodu dole. No, to já vím. Já tak nejo. A nechcete zajít, já kvůli vám klidně odevřu. Když vlastně ono je odevřeno, já jsem tam nechal kulkům klíče, aby nemrzli. Když já pivo nepiju. A tak si dáte dvojku bílého, třeba rumu nebo tak. No. Ne? Dneska ne, pane Pivoňka, dneska... jo? Někdy příště. Ale tak příště, tak můžeme jít za pět minut, to je jedno. Ne, dneska opravdu ne. Ne, ne. Opravdu ne. Víte, co je zajímavý, paní kolegyně, sousedko? My už tady taky spolu prakticky kecáme pět minut a já se vám ještě nekouknu do očí ani. To je takový zajímavý až kuriózní. Víte co, vy jste tady z toho bolševického baráku. Komunistického! Taková jediná normální bytost. Víte? Třeba nahoře úplně, jak bydlí ten buřič. Víte, který je takový ten protivný s tu taškou, jak jezdí kolečkou. To je hajzl, zproměnit. Víte co, tak já mám tři děti, jo? Ale nemám sánky. Jako pro ně. A buřič má sánky, ale nemá děti. A moje žena Milada, jestli tady opravdu teda nebyli, tak moje žena Milada říká, prosím tě, jdi za tím buřičem, ať si ty sánky teda půjčí pro ty děti. A já říkám, víš, co to je za hajzla, on mě nepůjčí. Ježíš Maria, jdi za ním, pro Boha tě pro... Tak já jsem tam šel, těch pater nahoru. A když jsem už to co nechal, tak na něj zazvoním. Takhle. A říkám mu, on odevřel, že jo, teď otazníky nad hlavou. A já mu říkám, víš co, buřič, strci ty sáníky do prka. Ten byl překvapený. Ten byl překvapený. A nebo to byla taky zajímavá historie, nezdržuju, že jo? Nezdržuju. Tak já jsem v hospodě, za mnou přišel nějaký chlap, neměl peníze, tak mi tam nechal papouška místo peněz. A je docela pěkný takový, a, ale on to byl nějaký chartista. A jestli pamatujete, za bolševika. Za bolševika! Tak nahoře bydlí ten bývalý krajský tajemník, no Uwe. Tak ten papoušek každý ráno vždycky také potom bydle a jak ho zahlí, tak na něj začal. Komunisto zasraný! On ten bolševik ke mně přišel a říká, tak pojďte se, pane Pivoňka, tohle jako ne. Ještě jednou, tak uvidíte, co s váma udělám. No a papoušek ráno zase
A jenom zahlí tak bolševiků zasraný. A on ten hajzl, on přišel a říká, pane Pivoňka, já vás upozorňu, ještě jednou, tak tomu Foglovi zakroutím krkem. A vy jedete rovnou do Jáchymovských dolů. A třetí den ten papoušek už zase chle a jenom zahlí, tak se nadech a mávnul jenom křídlem a řekl, kdy ty víš. A od té doby už by dal pokoj ten bolševik. Ale ty, tak opravdu nepůjdeme na schýš. Ne. Nepůjdem. Vy už tady větráte mandle. Nám se chce spinkat, víte. No, víte co, pane Pivoňka? No. No. Něco, no, dneska už by to stačilo, jo. Stačilo, jo. Běžte spát, no. Ať si vás taky doma užijou. Jo. Tak, tak naschle. Naschle. No jo, naschle, no, ale jak já to najdu? Čekej, tam jsem zvonil, to je... To je ten komunista. Já kdo má v té tmě, ty vole, najít, kde bydlím. Zady! Milásko! Už jsem to našel. No, co ještě chcete? Ježíš, vy jste ta sousedka. Že já jdu domů. Ale pane Pivoňka, tady nebydlíte. To musíte ještě o tři patra nahoru. O tři patra na... A nemůžu tady být se váma, že by vás třeba ochránil? No, prosím vás, ochránil, od čeho asi? No tady se žijou věci poslední dobou. To je jak bydlel ten LTO, ten podvodník. Tak za ním přišel Ukrajinec, vymáhač peněz. Ale on vypadal jak dva, to bylo chlapek hora, černý kabát, až na zem brejle. A odevřela jeho paní a ona byla doma sama s dětima. A on říká, kde máte manžela? Já jsem to viděl, já jsem byl z kočárkárně schovaný. Říká, kde máte manžela? On říká, já nevím, kde. On říká, mluv, nebo ti zastřelím to dítě. A ona říká, ale já opravdu ne... Já opravdu v obě zastřel. A ona říká, je opatro, vejš, on tam se sousedkou. Já nechtěla před těma dětma, co to je. A já se dělou věcí. Teda, víte co, pane Pivoňka, no. Vy máte ale historky. Je, počkej. No. Taky máš ve schránce ty reklamní letáky dvakrát? No, mám, vy taky. Ne, já tam strkám ty moje k vám. Tak ale teď už toho mám vážně dost. Neotravujte, jo? Dobrou noc. Dobrou noc. Dobrou noc, ty no, ale... Dobrou noc. Puškej. Proč nebydlím tam, když tam je vidět? Milá... Milátka. Dobrý? Tady! Milátko! Na! Co chcete? Já jdu domů. Už jsem vám několikrát řekla, že tady nebydlíte. No hlavně, že ty bydlíš všude, no.